Tak, dobrý deň všetkým, ktorí to pozerajú, alebo dobrý večer, taký náš tradičný pozdrav, pretože nikdy nevieme, že kedy kto tieto videá naše YouTube pozerá. Sme radi, keď to pozeráte. Sme v takej sérii, ktorá sa volá Psychoterapia detí, a teda rôzne prístupy k psychoterapii alebo aj psychologickému poradenstvu pri práci s deťmi a adolescentmi. A mali sme tu rôznych zástupcov všelikoho možného. Dnes v tomto videu to bude o nariešenie zameranom prístupe a jeho aplikácii v rôznych kontextoch, keď sa pracuje s deťmi alebo s rodičmi, s rodinami. Tak som rád, že vás tu oboch mám, Patrik Dráb a aj Leoš Zatloukal. Ja teda, okrem toho, že som rád, tak nepredstavujem hostí, lebo si myslím, že ľudia vedia o sebe povedať, čo to. Tak keď by ste mali, Leoš, teba sme tu už mali v takom videu práve o nariešenie zameranom prístupe a jeho špecifikách, ale možno aj pre tých, ktorí to nevideli, to video, môžu si pozrieť. Povedz aj ty niečo o sebe, Patrik, povedz ti kľudne aj vy niečo o sebe a takto budú ľudia vedieť, že kto ste aj možno v nejakom kontexte, akom pracujete. Patriku, začneš? Kde začneš, ty chceš? Ty si tu úplne nový. OK, tak ja začnem. Tak ja som vystudovaný psychológ a psychoterapeut a vlastne pracujem v rôznych kontextech, nebo pracoval som, ale vždycky som sa nejak dotýkal detí. Protože já mám vlastně, si i říkám, jak se někdo může jim vyhnout, protože kamkoliv, kam jsem se dostal do práce, tak jsem se vždycky s těmi dětmi nějak jako potkal, ať už víc okrajově, anebo vlastně velká část té klientovi by děti. A v současnosti pracuji v soukromé praxi, kde nějaká třetina až polovina těch klientů jsou děti s rodinami. A hodně je to vlastně té dětské tematice pro mě. A ste, teda lokalizujeme vás kde? Do jaké časti Čiech? Já jsem jinak původně jako ze Slovenska, já jsem Slovák národnosti, ale putoval jsem postupně, dostal jsem se do Olomouce, do Brna, do Jihlavy a postupně až do Plzně. A tam, no, tak to smerom na západ, no, ďalej už je len Cheb a až a potom západné Nemecko. No, snad v západně to nepůjde, tak zůstávám. Aha, okay. Super, super. Ďakujem. Tak moje meno Leoš Zatloukal. Tak jak Patrik putoval takovou dálku, tak já pocházím od Brna a posunul jsem se jenom do Olomouce, tak mám teď pocit, že jsem se moc neposunul, ale nevadí. No a jinak my vlastně s kolegama máme v Olomouci takový institut, jmenuje se to DALET, kde nějak vzděláváme v tom přístupu zaměřeném na řešení. A zároveň tam vlastně sami pracujeme, děláme terapie, supervize, poučování. Takže takhle po různu. No a část mojí praxe, nemám jako specializaci na práci s dětmi, ale dost velká část mojí praxe jsou rodiny s dětma nebo dospívající, takže no a to pak jako vedlo i k tomu, že jsme s kolegou, s Dankem Žákovským napsali vlastně knížku o práci s dětma, kde jsme chtěli nějak ty naše zkušenosti s tím zhrnout. Ja viem teda, že si okrem psychológa pôvodne aj sociálny pracovník. Áno. Tak si viem predstaviť, že práca s mnohoproblémovými rodinami alebo dysfunkčnými rodinami je niečo, čo teda poznáš. Aj si to tuším spomínal, keď sme sa pred tým rokom rozprávali. Že? Je to pravda. Dokonce som nejakú dobu nemoc dlouho udelal na ospodu. Á, OK. Sociálno-právna ochrana detí. Tie deti sú rovno v názve. OK. Mňa by zaujímalo možno ešte, kým prejdeme k tomu, že ako pracuje ten váš prístup s deťmi a čím je to špecifické, takže prečo ste si vybrali, ja neviem, práve ten na riešenie zameraný prístup ako niečo, čo ste si osvojili? Lebo tak mohli ste aj psychoanalýzu. Možno, neviem. Lebo všetký, kto pracuje s deťmi, ako keby, že to je, že práve SFO. No, jako moc nechybělo. Jako, měl jsem nakročený k psychoanalýze, nebudu říkat, že ne. Ještě víc jsem měl nakročený ke KBT, třeba osobně, jeden čas. Protože jsem, dokonce jsem se i hlásil do KBT výcviku. Ale co bylo strašně zajímavé, když jsem se hlásil do KBT výcviku, mě totiž strašně fascinovala práce jako Alberta Erise v té době. Teď už se na to dívám trochu jinak, ale v té době. A když jsem se tam hlásil, tak jsme tam rozebírali nějakou nahrávku, to je teď jedno, jako v rámci toho výběrového pohovoru. A já si vzpomínám, a nevím, kde se to ve mně vzalo,
že jsem tehdy jako v té nahrávce to komentoval, že by mi víc vyhovovalo, kdyby se ten terapeut zaměřil na stroje v duchu práce Steve'a Schaesera. Já si nepamatuju, že jsem tu knížku čet, ale určitě jsem ji četl a patrně jsem četl tu slovenskou knížku, kterou Ivan překládal tehdy. Ale vůbec si nepamatuju, že jsem ji čet, ale pamatuju si, že jsem to tam takhle komentoval a že jsem tím moc bodů asi nezískal. Ale, tak to je taková drobná vzpomínka. A jinak potom ten vývoj šel dál tím, že fakt si nespomínám úplně přesně, jak jsem se k těm knížkám jako o SF dostal, nevím. A v té systemice, já jsem měl vždycky velký odpor k systemice, protože já, když jsem byl na Vošce ještě, tak tehdy nás učila kolegyně, která měla systemický background a jak jsem měl jasno, jsem říkal, jako nikdy ne psychoterapii, kdyby náhodou psychoterapii, nikdy ne systemiku. Tak se mi to stalo, tak jsem absolvoval potom systemický výcvik vlastně v Praze u Vráti s Frantou Matuškou a potom jsme začali se nějak pídit potom, jak udělat ten na řešení zaměřený přístup, že tady se ta systemika dělala vždycky tak jako v takovým globále, že tam byl takový pelmel narrativního přístupu, kolaborativní praxe, na řešení zaměřeného přístupu, check-in a tak dál, prostě taková směska. A nás vlastně s kolegama nějak víc oslovoval ten nařešení zaměřený přístup jako hlavní takový rámec, do kterého případně můžeme integrovat jiné věci, ale dávala nám to tu hlavu patu, ta filozofie toho SF přístupu. Takže pak jsme se začali pídit zahraničí a už pak byly ty další kroky k tomu, no, aby jsme to dělali. Z tej systémiky to tak vyplynulo, že toto je niečo, čo je dobré pre moju prax, alebo aj, že tam sa nachádza v tomto. Jo, jo. Ta filozofie tej systémiky, nebo tých postmoderných přístupů, tam je ako zústala, ale to je zase strašne široký proud, že v rámci toho jsem si vybral některé věci, třeba v současné době mě nejvíc zajímají takové ty teorie komplexity, ty komplexní systémů, který mi hodně pomáhají chápat, jak vlastně ty velmi komplexní problémy mohou velmi jednoduchými věcmi, když člověk trefí dobře ten uzlovej bod toho systému, tak se můžou nějak posunovat a nemusíme rozumět veškerým jako příčinným souvislostem, ale stačí porozumět dynamice toho systému. Tak to je celá věc, která mě teďka zajímá. No. Musíš být až taky expert na všechny ty systémy, jako teda zakladateľi, ale napríklad ten Bož so Špicom, ktorý naozaj, keď vydávali ten, myslím, že kontext sa to volá, ten časopis, tak sa prekladali všetky tie texty zo 60., 70., 80. rokov o tej dynamike tých rodinných systémov, že nemusíš byť expert na všetko, hej? Ne, ale přitom je to strašne zajímavá oblasť, zrovna to, co říkáš. A já jsem občas se díval na ty starší čísla kontextu a tam vycházely jako skvělé věci, já to úplně jako obdivuju. Ještě za totality. A jako říkám si, že až mi skoro chybí, aby se vydávaly takhle jako kvalitní, fakt jako pěkné věci i teďka. Jo? Že existují takové publikace, ale už se tolik nepřekládá, protože už to není tak akademicky zajímavý samozřejmě, ale to byla obrovská práce. Třeba jako překládat Batesovy metalogy, jo. Což tam, já teda vyšla ta knížka už, jo, ale tehdy, no to je bomba. Patrik, vy a SF, ako ste sa k tomu, prečo práve SF a nie iné? Tá moja cesta bola kus podobná, jak tá Levšova. Když trochu iná. Ja som sa s SF, nebo spíš sa systémokou potkal ešte na vysoké škole, kdy jedna naša učiteľka krizové intervence byla z toho backgroundu systemického nebo postmoderního. A ona nám to nejak ako vykladala vlastne v tomhle duchu hodne tú krizovou intervenci. A já, když jsem to tak jako prošel tím semestrem, tak jsem si říkal, o čem to vlastně bylo a jak to může fungovat. Vůbec mi to nedávalo smysl. A jsem to nějak jako vypustil pak z hlavy. A pak jsem se dostal do praxe, pracoval jsem v terapeutické komunitě pro drogově závislý. A hodně jsem cítil, že mi chybí jakýkoliv nástroje pro to něco dělat. V té době jsem se hodně věnoval, hodně jsem četl knížky různý, strašně mě to zajímalo, fakt jsem hotel, stovky knížek jsem přečetl různých a nejvíc, co mě zajímalo, byl jungiánský směr nebo i psychoanalýza, váhal jsem mezi těma dvěma a hrozně jsem vlastně do toho chtěl jít, jenomže žádný výcvik se v té době neotevíral a já jsem cítil, že potřebuju nějaký jako nástroj nebo něco, s čím budu jako pracovat v té době,
tak som sa tak ako rozlíšil, co zrovna ten rok je ako otevřený, aby do toho mohol nastúpiť. A jedna z vecí, ktoré som našiel, bylo práve SEF. A říkal som si, když som to četl, protože tam otevíralo sa i KBTčko a ešte nejaký gestalt a tak. A říkal som si, to SEF je takový, to je úplne co inýho než ja. Jako je mi to absolútne úplne cizí. Tak som si říkal, možná, že mě to jako obohatí nejvíc právě tím, že je to úplně opačný, než já bych jako hledal nebo čekal. A zároveň to ještě bylo tak z mého pohledu dobře udělaný, že ten výcvik je rozdělený na dvě části, na roční a navazující. Tak jsem si říkal, tak vyzkouším rok, pak uvidím, jestli mi to jako sedne. Pamatuju si, že ty začátky byly pro mě hodně jako šok. Právě protože to bylo úplně jiný, než jsem do té doby vlastně nějak jako studoval. A že postupně jsem se k tomu nějak jako propracoval a zjistil jsem, že bez toho už nemůžu nějak jako pracovat a přemýšlet. Takže jsem i pokračoval a pak jsem pokračoval i v nějakých dalších kids skills, hypno a tak dál. Zůstal jsem to. Co je ten šok? Že čím to je, že to je šok? Ja som teda v tých 90. rokoch vlastne si kúpil v 94. Ludevíkovú učebnicu, klinická terapia. A vlastne aj Ivan Ulehla vtedy urobil také, že umnení pomáha. Bolo také ešte praktické, ale ten Ludevík bol pre mňa akože fakt, že intelektuálna výzva, preto ma to začalo zaoberať. Vás, čo bolo tým šokom, Patrik? Když nad tím přemýšlím, tak asi ten největší šok bych řekl, že bylo to, že nemusíme těm věcem rozumět. Že nemusíme nějak jako pochopit ten význam těch jevů nebo těch problémů těch lidí nebo dalších nějakých souvislostí. A přesto můžeme nějakým svým konáním, povídáním nebo čímkoliv dalším vlastně způsobovat nějaké změny, které dokonce nejsou jenom dočasné, ale jsou i trvalé. Takže že můžeme vlastně pracovat úplně jiným způsobem, než jsem do té doby byl zvyklý, tak to byl pro mě největší šok. Já jsem si říkal, jako, to nemůže přece vydržet dlouhodobě, nebo přece pro tu trvalou změnu musíme vědět i nějaké jako příčiny nebo nějaké jako jiné souvislosti, které v tom hrají roli, aby se to neobjevilo někde jinde znovu a tak podobně. A to byly nějaké koncepty, které jsem vlastně před tím výcvikem měl, nebo i v průběhu toho výcviku a postupně se to nějak proměňovalo. No. Takže myslím, že to byl ten největší takový kulturní šok pro mě. Zaujímavé. Ja som tak, keď vás počúvam, že predtým ste robili v komunite, hej? Dobre som závislý, hej? No a tam je to teda také, ako keby problém máš, ale keď nemáš problém, keby si nemal problém, tak tu nejsi. Akože, tam sa bavíme o problému, ako zvládnuť baženie, alebo ako napríklad štrukturovať deň, alebo ako presahovať sa smerom k tomu druhému. Znamená anonimní alkoholici. Čiže viem si predstaviť, že tam je to hodne taký akože problém fokus, prístup žiť v tej komunite. Takže to je naozaj niečo odlišné, zdá sa. Ale mám pocit, že to SF nejenom, že bylo odlišný jako pro tu komunitu, ale víceméně ve všech těch pracích, kde jsem pracoval, tak to bylo často pro ty lidi něco novýho. Že v té době v České republice to ta systémika nebo ty postmoderní směry nebyly tak jako zaběhlé. Takže posud vzťahovania sa, rozpoznania takýmto spôsobom, že nepotrebujeme tie problémy moc. OK, no ja tak tuším, že keď sa spýtam, že čím je SFS špecifické napríklad oproti SFS dospelými, keďže sa ideme baviť o deťoch a adolescentoch, tak možno niečo poviete. Ale možno aj poviete, že tým istým je špecifické, že či už deti dospeli všetko v jednom rovnaké. Keby ste tak mali tak charakterizovať ten na riešenie zameraný prístup, špecificky v kontexte práce s deťmi a adolescentmi. Možno s deťmi ešte aj to odlíšiť, že deťmi a adolescentmi. Ako by ste to opísali človeku, ktorý naozaj nevie o tomto prístupe veľa, ale chce sa dozvedieť v stručnosti? Čím je to iné a odlišné od iných prístupov a prípadne čím je to iné odlišné, keďže je to s deťmi a adolescentmi? No tak napadá, jenom jak si položil tú otázku, tak taková první moja odpoveď byla možná to postaviť úplne vzhůru nohama. Ja si dokonce myslím, že sa to nemusí líšiť od iných prístupů, že záleží, jestli to ten terapeut dělá dobře nebo blbě. Aha. Že když ten terapeut dělá dobře SF, tak se to může dost podobat tomu,
jako když terapeut dělá dobře KBT nebo gestalt. Mm-hmm. Ale když ho dělá blbě, tak pak se ty přístupy taky hodně od sebe liší. Protože pak z toho víc vyčnívají takové ty jako specifické nějaké jako důrazy mm-hmm. na úkor takových těch základních charakteristik, které jsou společně těm přístupům, jakože rozvíjíš tu spolupráci, že to tvoříš společně s klientem, že tě prostě zajímá, co ten klient říká, že tam hledáš ty zdroje nějakým způsobem, různými cestami, mm-hmm. každý přístup svými způsoby. Mm-hmm. Že nějak pracuješ s očekáváním toho klienta. Takový ty společné faktory, jo, ty common factors. Každý je děláme trošku jinak, ale když vlastně vidíš jako master terapist, jako opravdu takové ty jako excelentní terapeuty, tak najednou vidíš, že pracují v některých věcech hrozně podobně. A že se stejně ladí na toho konkrétního klienta. Takže s konkrétním klientem by taky ta práce byla docela podobná. Pokud by našli to, co funguje, to, co se dá rozvíjet. Tak já už tak někdy jsem už tak opatrný jako říkat, ty rozdíly proti jiným přístupům, protože pak třeba vidím jako kolegy z jiných přístupů, kteří jsou tak dobří, že si pak říkám, wow, to bych chtěl taky umět, mm-hmm. anebo si říkám, wow, to je hrozně podobný, jak bych o tom třeba uvažoval. Jasno. Nakoniec ten Scott Miller pôvodne napísal knihu z Inzokinberg a teraz vlastne práve skúma tých terapeutov a hlavne tie spoločné faktory v tej psychoterapeutickej zmene. Ale pokud bych měl jako přece jenom vypíchnout nějakou takovou trošičku specifickou jako příkuť toho SF přístupu, tak možná takový důraz na to, aby ta sezení byla nějak konstruktivní, aby se tam rozvíjelo, tvořilo něco nového, ta žádoucí změna. Aby to nebylo nějaký přílišný patlání se jenom v tom, co je špatně. Ne, že bychom to odmítali, jo. Jako z mého pohledu je důležitý si to někdy jako popsat, říct, jo, podívat se i na ten svět významu toho klienta a tak dále, to je všechno v pohodě, ale dostat se i za to a dál k tomu, co je teda ta změna, kterou ten člověk chce, jako o co jim tam vlastně jde, co je pro ně důležitý, jaký zdroje jsou k dispozici. Aby to nezůstalo tím, že jsme si hodinu povídali, ještě navíc s dětma, jo, když tam jsou u toho. Teď rodiče, aby tam jako mluvili o tom, jak je to všechno trápí a tak dál, a pak jako si pohodně řekneme, tak máte to těžký, no, nashledanou. Přijďte za týden. Tak to ne. Asi není úplně, takhle bych asi ten SF přístup úplně neviděl. Mm. Ale myslím, že takhle nepracuje žádný dobrý terapeut. Mm. Nestačí postať, to máte za těžký. No. Mm. Jo. Tak to je taková jedna věc, kterou, jako, kde tam vidím tu příkud toho SF přístupu. A pak, když jsi se ptal na ten rozdíl oproti práci s dospělýma, za mě tam vidím několik takových jako prvků. Jeden ten prvek, že se ještě míní než s dospělýma jako bojíma hrát si. Jo, že se prostě odvážím, dovolím si prostě se s tím tak jako pohrát. Dovolím si i zpomalit. A mnohdy s dětma je to takový, že používají se různý takový, to mám pískoviště, prostě nějaké kartičky, nebo prostě cokoliv, předměty v místnosti, to je úplně jedno, chodíme, jo, škálu a tak dále, to je úplně jedno. Ale že děláme vlastně věci, které chvilku vypadají, že se nedělá žádná terapie, jako, že to nevypadá nějak efektivně. Ale přitom se tam dělou důležité věci. Tak nevím, jestli to dává nějaký smysl. Zatím ne. Čiže je tam oveľa viac tvorivosti, která je tým deťom asi blízka. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay. Jo, jak o tom mluvíš, tak mě napadá vlastně, že pro mě je to hodně podobný v tom, že kdybych měl vypíchnout jednu věc, co pro mě jako S, čím pro mě SF jako, nevím, jestli specifický, protože neznám tolik ty ostatní směry, abych si dovolil říct, že tohle je ostatní směry jako nedělají. Ale pro mě, když se bavíme o SF obecně i o SF práci s dětma, tak je to o tom, aby ti klienti odcházeli s nějakýma jinýma, aby ty věci, které ti klienti přináší na tu konzultaci nebo do toho prostoru, aby byly zasazeny do trochu jiného kontextu, když z něj odchází mm-hmm. konzultace. Aby se ten význam těch věcí nebo to prožívání kolem toho trochu jako změnilo. A to je v podstatě to, o co se tak nějak jako snažím ty konzultace s těmi dětma. A myslím si, že právě u těch dětí je mnohem víc prostoru na to tyhle věci udělat ve hře. To znamená vzít ten nějaký problém, který mají, nebo nějaké trápení, které popisují, nebo které popisují ti rodiče,
a zasadí to do nějaké hry, ve které vlastně může dojít k tomu, k té změně těch významů nebo toho kontextu kolem ty věci. Takže pro mě to hodně taky o nějakým hraní si s tím jde to naopak. Ostáváte v tom kontexte zmeny a zamerania na riešenie, ale robíte to oveľa ako keby viac možno ešte tvorivo, nielen cez verbálnu stránku, ale aj cez hru alebo aktivitu, ktorá môže byť taká ako keby otvárajúca alebo pozývajúca. Asi áno. Na druhou stranu som si přestihol, že i s dospelými třeba rád občas vytáhnu pískovište nebo prostě uděláme nějakou jako hravou techniku nebo nějakou prožitkovou techniku, takže ta hranice není tak ostrá. OK. OK. Patrik, sedí to, co jsem povedal, lebo ještě možná sedí to. Ještě jste spomenuli to, že to málo být prožitkové, že to je hodně i cez takovou zážitok teda, hej? To je... OK. No, možná mi tam... Pardon. Ještě mi napadla jedna věc. Zase to není úplně specifický, zase ta hranice neostrá, ale zdá se mi moc důležitý hlídat si a rozvíjet spolupráci jako se všemi aktéry, vlastně, když se pracuje s dětmi, jakože i s rodiči, se školou, s dalšími odborníky. Nemusí to znamenat dělat nějaké velké setkání s 20 lidma v místnosti, ale jako hlídat si, aby se ti lidé mohli zapojit, přizvat je k tomu, aby se mohli stát součástí toho řešení, té změny. Aby nebylo to tak, že jsou součástí problému, ale aby měli možnost, aby měli to pozvání stát se součástí i té žádoucí změny a byl to jejich společný projekt. Okay. I kdyby to byla nějaká drobnost, jo, typu, že třeba rodič, který moc třeba nefunguje nebo má svých těžkostí dost, třeba jenom pozoruje, když se to tomu dítě něco třeba daří. Jenom zkusí přistihnout, že třeba je to nějaký den lepší. Nebo ten učitel, jo, že jenom... Nechci po vás nic velkého, ale kdybyste mi na to jenom koukali, jestli si všimnete nějakého rozdílu, už teďka je to dítě v terapii a nějak se pracuje třeba na tom, aby bylo klidnější a dokázalo ten hněv nějak líp zvládnout. Tak jenom jestli si všimnete nějakou změnu, pro nás je to moc důležitá zpětná vazba, že se steká nejvíc ve škole. Mm-hmm. A už takhle a najednou ten učitel nám řekl za zpětnou vazbu, jo, vy jste nám hrozně pomohl tím pozorováním, bez vás by se nám to dělalo strašně těžko. Díky moc, skvělá práce, jo, jste součástí. Ale zároveň je to vlastně jiný způsob pozorání na žáka, čiže ta interakční dynamika toho systému se mení, samozřejmě. Jo, přesně. Jo, pro mě to taky vlastně jako jiný způsob, jak zaměřit ty lidi kolem toho dítěte na to, aby vlastně se k němu začali vztahovat jinak. A ako vás to napadne, že je to tak, že to robíte tak keby cieľene, že si pozývate tých ľudí, alebo ich vyoslovujete, alebo ako sa to stane, že zrazu je vás tam v tej zmene z toho problémového systému na systém, ktorý je vlastne riešením, ako sa to stane, že sa to deje? Pro mě osobně třeba největší vodítko právě ten, jakoby, ta, my tomu říkáme preferovaná budoucnost, čili to, co si ten klient nebo ten systém přeje za změnu. Jo. Okay. Třeba v KidSkills to nejčastěji má podobnost nějaké dovednosti, kterou se to dítě učí, ale v jiných modelech nebo v jiných způsobech to může být i popis detailní toho, jak ta změna má vypadat, taková ta vize preferované budoucnosti nebo nějaký cíl nebo nějaká drobná známka zlepšení, těch možností je víc. Ale prostě nějak si popisujeme, co se má teda dít, co má být ta změna, jak to bude vypadat, když ten problém je pryč, nebo když se nějak ty věci posunou k lepšímu. Mm-hmm. A když vím, kam jdu, za jakým cílem, třeba zjistím, že to dítě potřebuje nějak líp zvládnout třeba ten vztek, takže být nějaký třeba klidnější ve škole, nějak jinak reagovat na spolužáky například, jo? Tak z toho už se mi rysuje, kdo by mohl být ten spolupracovník a jak. Jo? Protože možná může někdo ze školy, třeba nějaký kámoš pomoct prostě, že při tom, aby si trénoval ten klid. Možná ten učitel, možná někdo... Ten klient si to zadefinuje v tom obraze preferované budoucnosti a vy ho pozvete k tomu, aby možno, že priniesol toho člověka, alebo oslovil ho, alebo možno prostředkujete ten kontakt. Třeba Ben Furman, vlastně kolega z Finska, v kterého jsme se učili dělat ten model KidSkills, tak on docela často používá třeba i různé nahrávky, že třeba s dítětem nahrajou nějakou nahrávku, kde třeba to dítě i pozve ke spolupráci někoho dalšího, nebo naopak
požádá třeba kamarády, aby mu na mobil třeba jako řekli třeba, nevím, co se mu podařilo nebo něco, on to pak donese do terapie jako takový výstup. Takže je to takový způsob, jak zapojit tu komunitu vlastně do toho. A zdá se, že je velmi přirozený. Patrik, chceli jste něco? Jenom ještě napadlo, že to, jak to Leš popisuje, tak to mi vlastně přijde jako hrozně hezký způsob, jak zapojit ty lidi, že tento dítě vlastně samo nějak jako vyhledá a zapojí do toho třeba. A mně se stává ještě druhý způsob pak, jak ty lidi se tam dostanou nebo se do toho přidají, je, že mají velký zájem na tom. A často to nebývá zájem přímo, že by to jako deklarovali, že řeknou, já mám zájem stát se jako součástí té terapie, ale že vlastně se hodně o to dítě zajímají nebo s ním mají nějaké potíže. A co jsou často třeba učitelé ve škole. Takže když jsou lidi v tom systému, který sami nějak aktivně vyvíjí nějaké snahy vůči tomu dítěti, nebo s ním nějak hodně interagují a je to takové živé nebo občas problematické nebo nějaké, tak to jsou pak lidi, které se nějak domluvám, ať už s tím dítem nebo s jeho rodičem nebo s někým, jestli je nějak neoslovit a nepřizvat do toho. Do toho nějak zapojili. Jasné, čiže si to všimněte a zároveň to viete urobiť potom pozývajúcim, hej? Nejakým spôsobom ho to vie vťahnuť. A rozmýšľam nad tým, že to niekedy sú veľmi konfliktné strany, o ktorých rozprávame. Ja som robil v detskej poradni, takže viem si predstaviť, aké monológy a možno aj dialógy potom vedú tí učitelia, ktorí posielajú tie deti do tej poradne s tými deťmi a že si to vyžaduje veľkú zručnosť byť pozývajúci, ak sú tie strany v napríklad konflikte alebo v nejakom, síce sú v intenzívnom kontakte, ale kontakt je viac ubližujúci ako kolaborujúci, spolupracujúci. To je len taká myšlienka, že ma to napadlo, že to musí byť hodne aj o zručnosti, ako to urobiť. Jak si to Vlado popisoval, tak som jenom pripomínal takú historku, že takhle jsem telefonoval jedné učitelce, kterou jsme potřebovali nějak přizvat a bylo to dost důležitý, protože ona měla největší problémy prostě s tím klukem a když se mi jako volala, bavili jsme se, tak ona říká, no o tom já ani nemluvte, to mě stojí tolik energie, já prostě jako, jak já se s ním tam nadřu, prostě navstekám, prostě jako tenhle jeden člověk mě dá víc práce než zbytek celé třídy. A já říkám, tak jako to vyslechlo, říkám, jasně, to máte těžké a tak dále, to si klasika, ale tam říkám, no jo, ale možná, že budete chtít tím pádem investovat tu energii do toho, aby se to posunulo, protože vám asi bude pak tý třídě odozlít, jako pokud se tady tohle zlepší, jestli to dobře jako vnímá. Mm-hmm. A to ten člověk říká, jo, tak jako když se o to pojáte takhle, tak jo. A, takže pak vlastně to pozvání bylo docela přirozené, protože tak, jak říkal se tím Patrik, když to toho třeba učitele zrovna konkrétně hodně zlobí a hodně trápí, tak má hodně velký důvod jako s tím něco udělat. A rád tomu investuje trochu energie a času. Jasno. Jo, toho zažívám hodně třeba i v kontextu rozvodu, kdy vlastně ten jeden rodič přijde s tím dítětem a nějak to jako těžce nese a vlastně si stěžuje na toho druhého rodiče, jak hrozně ho ten druhý rodič otravuje různě, táhá ho po soudech a tak dál. A pak právě toho se dá skvěle využít tomu zapojit ty oba rodiče do toho, využít tu energii nějak konstruktivně jít pro to dítě. Dáva zmysel. Čiže ak sa ten rodič cíti nielen porozumený, ale ak vieme ako keby využiť tú energiu spôsobom, ktorý môže byť pre neho hodnotný, tak do toho ten rodič vie zapojiť, aj keď je to v nespolupracujúcom kontexte alebo naoko nespolupracujúcom kontexte. Môžem sa spýtať, vy ste to už tak zo dvakrát spomenuli, aj sme sa pred rozhovorom rozprávali, že mohlo by to byť spomenuté, a to je ten názov Kids Skills. On sa vlastne ani na Slovensku, ani všetko neprekladá. Jak by si to preložil, Kids Skills? No, ja mi to zahádzam. Vyzerá to už, že detské zručnosti. Detské zručnosti. Čo to je to Kids Skills? Si spomenul toho Bena Furmana, to je asi autor teda. Je to niečo, že synonymum tej práce SF, alebo je to niečo špecifické? Opíšte to viac. Hele, Kidskills je vlastně jeden z takových modelů. Ben o tom někdy rád mluví jako takovém balíčku, který ti může pomoct hlavně z začátku uchopit tu práci s dětmi. Ty Kidskills původně vznikly vlastně v mateřské škole a je to takový program, teď abych nekecal, asi 15 kroků, nevím to teďka úplně z hlavy přesně, musím se podívat.
Ty anonimný alkoholici sú 12, je? To už je skoro. Ešte vyšší level. Vlastne je to hlavne dělané pro menší deti. A myšlenka je taková, že když je nejaký problém, tak hledáme spôsob, jak ho překlopit do dovednosti. To znamená, OK, máme tady nejaký problém, co by se to dítě mohlo naučit, aby se to posunulo k lepšímu, aby ten problém byl menší nebo úplně zmizel od sebe. Protože je tam ta myšlenka, že hlavně u menších dětí je přirozený, že se pořád něco učí. Učí se chodit, učí se mluvit, pak se učí prostě chovat v nějakých situacích. Tak proč by se nemohli naučit nějakou jednoduchou dovednost, která by jim pomohla líp žít? A pak jsou tam další kroky, jako že se hledají podporovatelé, kteří je podporují při tom učení, jo, že se hledají přínosy, v čem to bude dobré, když se tu dovednost naučí, co to přinese tomu dítěti, co to přinese dalším lidem v jeho okolí, na kterých hlavně menším dětem dost záleží. Jo? Takže to je taky velký jako motivační stimul. Jo? U těch dospívajících je to pak trochu jiné. Jo? A pak jsou tam další kroky, kdy se zkoumá, jako co se už tomu dítěti podařilo, co mu dává důvěru, že to dokáže vlastně se naučit. Je tam plánování oslavy, takže se tam vlastně jako bavíme o tom, a když se tu dovednost naučíš, tak jak to pak oslavíš? Jakým způsobem pak nějak jako si zviditelníš, užiješ to, že se ti to povedlo? Mm-hmm. A jakým způsobem taky poděkuješ těm, kdo ti v tom pomáhali, když se tu dovednost jako učil nebo učila? Pak je tam nějaký trénink, takže si vlastně s tím dítem vymyslíš takový nějaký hravý způsob, jak to natrénovat, tu dovednost. Jo, je to často taková, čím menší děti, tím to vypadá jako nějaká hra. Je tam i nějaká taková metaforická technika, Ben tomu říká jako ten imaginární pomocník, jo, že vlastně dítě může si zvolit nějakou postavičku, třeba z nějakého filmu nebo pohádky, nebo nějaký symbol, který mu připomíná tu dovednost. Uh-huh. Může dokonce s tou postavičkou i tak jako, řekněme, konzultovat nebo učit se od ní tu dovednost, jo, že třeba, já nevím, Superman prostě tak jako jo, tak má tu sílu, prostě vydrží, i když prostě ty překážky, a on teda taky, jo, to jako dá. Jo, takže je tam takových spousta jednoduchých kroků. Není to jako nějaký manuál, že by se to jelo jedno za druhým, ale takové nápady, na co se dá třeba, je tam ještě jeden zajímavý krok, když už jsem tady dělal ten výčet, připomenutí dovednosti. Jo, jak to dítě vlastně trénuje tu dovednost nebo se prostě něco snaží, tak někdy dojde k tomu, čemu my říkáme relaps, jo? Takový je to zhoršení. A to připomenutí dovednosti, my se vlastně už na začátku domlouváme, kdyby náhodou to dítě polevilo a šlo to dolů, jakým způsobem chce, aby mu to někdo připomněl. Mm-hmm. Takže to dítě si už předem definuje způsob, jak mu někdo připomene, že se má vrátit k té dovednosti. Takže pak to není takový to, a zase se stekal. Jo? Takže co, terapie na nic. Nebo jsi už úplně blbej, nebo jako co. Jo? Tak to je náš rodičovský způsob, jak připomínáme dětem, že se něco nedaří. Ale tady si dítě může spíš jakoby říct, hele, tak jo, a to jsou někdy velice zajímavé věci. Jo? Třeba si dá, já nevím, červenou magnetku na ledničku. A to dítě, jakože když tam je červená, aha, vlastně, já jsem asi vynechal něco, jo? Nebo někde jsem trošku zahaproval. A už třeba zase sebere tu podporu, a jde pracovat nad tím, nebo jde za rodičem, domluvit se, co dál, nebo a tak různě, prostě to už je podle situace. Čiže je to taký praktický, trochu až tréninkový, ale není to nějaký manualizovaný úplně, skoro okruhý program pre ľudí, ktorí pracujú s deťmi a kde sa prekladajú tie problémy na nejaké zručnosti, tak som to povedal. No, to je, promiň, Vlado, ešte ti to skočím. A to je vlastne ten model KidSkills. Mm-hmm. A potom ešte Ben Furman vytvořil takový druhý modílek, tomu říká Mission Possible, a to je vlastne pro dospívající. Aha. On je veľmi podobný, ten balíček, ale nejde sa tam přes dovednosť, ale jde sa tam víc přes cíl. Mm-hmm. Je tam taková jako technika, jako že představ si sedneš si do stroje času prostě a ten problém, jo, dostaneš se do situace, ten problém zmizí, jak to poznáš, a pak si z toho ten dospívající vybere nějaký cíl a pracuje na něm v trošku podobných krocích. A my vlastně jsme nedávno, nebo že to asi 3 roky zpátky, napsali s Dankem a ještě s jednou kolegyňkou článek, kde se snažíme vlastně trošku rozšířit ten koncept, jak KidSkills, tak Mission Possible, a vlastně právě ty věci trošku propojit mezi sebou. Aby jsme byli takový jako flexibilnější při ty práci s dětma, protože i menší děti se někdy dobře chytají na třeba vizi profesionální budoucnosti, tak nemusíme jít přes dovednost.
Nebo zase naopak u dospívajících některých velmi funguje vzít to přes dovednost. Tak ať se nezužujeme na to, že jdeme podle manuálu, ale prostě hledat způsob, kde se to chytí, kde dítě funguje dobře. Já teda robím občas s manažermi a když mi opisuješ najmä pro ty materské školy, ty zručnosti, tak můžem povedať, že ma to velmi inšpiruje, že či bychom toto přesně nemohli právě s tým manažermi. Ale to len tak. My to taky při koučování. My to někdy taky tak děláme při koučování. Já rozumím, že menší děti potřebují konkrétné piažet nepustí, prostě jako keby zručnosti, jako ne abstrakcia, ale konkrétné operácie, že to dává zmysel. A zdá sa mi, že aj u tých manažerov je niekedy dôležité, ale nechcem odbáčať do všelijakých mojich. Patrik, ako to máte, vy keď hovoríte kids skills, je to rovnaké, alebo čo vás možno v praxi tak na tom láka potom používať to a aké s tým máte skúsenosti? S tými dvoma tými programami, prípadne aj tiež to kombinujete ako Leroš? Jo, ja to hodne ako používam, i to kombinuju. Pro mě je SF o takových dvou věcech důležitých, že vlastně navodí nějakou spolupráci při tom rozhovoru, protože když je to takovýhle vztahový problém, nebo problém, kdy jeden člověk přijde a popisuje vlastně, že druhý se chová nějak jako negativně, což je často u těch dětí, tak je tam takový ten blame talk, jo, kdy to vlastně jako obvinujeme, a navodit v tom rozhovoru nějakou spolupráci, kde všichni vlastně vychází jako vítězové, mi přijde hrozně důležitý. A druhý takový moment, který mi přijde hrozně důležitý v SF je, abychom rozvíjeli něco nového, co tam jako bude růst dál. A mám pocit, že KidSkills je vlastně takový hrozně hezký způsob, jak obojímu dostat, protože vlastně ten koncept toho učení se nějaký dovednosti vlastně přerámovává tu celou situaci tak, že to dítě není špatný, ale vlastně jenom něco ještě neumí a pro dítě je to úplně přirozený, že něco neumí. I pro rodiče je to jako zkousnutelná metafora. I ty děti vlastně s tím často nemývají problém. Takže to navozuje nějaký takový efekt toho, že všichni jdeme jako táhnout za jeden pro vás a nikdo není jako špatný. Zároveň to vlastně vymezuje kus tu roli těch ostatních jako lidí, kteří se do toho mají aktivně zapojit a nějak pomoct. Což u těch rodičů někdy, kdyby oni měli přijít jako na terapii nějakou rodinou nebo nějakou, tak mají třeba pocit, že, jako, že něco dělají špatně nebo tak, že jim to není úplně jako příjemný. A toho jim dá vlastně skvělou možnost. Já vlastně jako nejsem na terapii, jenom pomáhám tomu dítěti. Takže pro ně taková příjemná pozice, mám pocit často. A vlastně zároveň to mluvení o té dovednosti nějak právě rozvíjí něco nového. Pomáhá tam tomu růstu nějakých nových jako interakcí, nejenom v tom systému, ale vlastně i toho dítěte sami se sebou a s tím svým prostředím. Takže to mi přijde vlastně jako taková jedna z cest, jak dělat SF, a vlastně taková hrozně příjemná cesta. Ty jsi, Patriku, ještě zmínil a mě si jenom inspiroval, vlastně si hodně teďka mluvil o té spolupráci a taky o tom vytváření toho nového. Vlastně to jenom propojil s tím, jak máme tu knížku Zázrak tří květin, to je vlastně inspirované takovou teorií Bena Furmana. On tomu říká jako květináčová teorie nebo teorie tří květin. A vždycky to má jako takový tři kytičky. A jedna z těch kytiček je právě jako tvořivost, čili tvořit něco nového. Ta druhá kytička je spolupráce, čili dělat to společně. A ta třetí kytička, která ještě tady tolik možná nezazněla, tak je naděje, která podle mě dost souvisí s těma předchozíma dvěma. Že ve chvíli, kdy tvoříme něco společně a rýsuje se tam nějaká změna, tak to automaticky posiluje to očekávání, že to bude dobrý. Ale to očekávání zase posiluje ty ostatní dvě. Takže je takový jako vlastně velmi jednoduchý koncept, ale dává mi to smysl pro pochopení toho principu, na jakém to funguje. Zně to, že naozaj způsob, jakým se vnútri u seba, ale aj medzi sebou rozprávame o veciach, hodne ako keby rámcuje potom všetky ďalšie následné konverzácie a že to rámcovanie do toho konštruktu zručností alebo aj pomoci tomu dieťaťu v nejakých zručnostiach môže byť veľmi vlastne rozvíjajúce riešenia v konečnom dôsledku.
a posilňujúce nádej. Tam četl niekde takovú studii od Alana Kazdina, což je takový jako výzkumník v oblasti i právě práce s dětma. A on jako říkal, že kromě toho, že se velmi těžko formují problémy, jako nějak jednoznačně, při práci s dětma, že je to často, jako je tam těch problémů víc a jsou různě provázané a tak dál. Takže se taky v těch studiích ukazuje, že děti nejsou moc nadšené z té vyhlídky, že budou řešit problémy. Mm-hmm. Ja mám deti a teda keď už máme riešiť to, čo je u nás problém, lebo sme si ho v rodine vytvorili, že teda ja neviem čo, to je jedno, nebudem tu ja úplne vynášať Y téma, tak je to naozaj ako keby kladivo pre motiváciu, čo? Dosť, ako keby. Mm-hmm. No, takže si myslím, že niekdy i deti k nám přichází tak trochu jak k zubařům. Jakože sú dovedení, jednak úplně přesně neví, co se tam bude dít, a jednak mají dost jasný předpoklad, že ať tam bude dít cokoliv, tak to nebude nic moc zábavného. A myslím si, že přejít trošičku přes tady ten most, no, přes tu díru a postavit tam nějaký most, že to je jedna z velkých dovedností právě jako jakéhokoliv terapeuta, který pracuje s dětma. A mě třeba jako největší most pro tady tohle překonání slouží jako začít ten rozhovor ne o tom, s čím je problém, ale o tom, co to dítě baví, co má vlastně rádo. Ať už je to nějaká počítačová hra, nebo prostě rádo běhá na hřišti a hraje fotbal, nebo prostě kreslí, nebo hraje na něco, to je úplně jedno. Ale že začít v tom bodě, kde to dítě něco baví. A z toho potom jako načerpat nějaké další věci. A hlavně už, jak jsi říkal právě Vlado před chvilinkou, už začínáš zase v trošku jiným rámci ten rozhovor. Vlastně v rámci kompetencí, v rámci toho, kde to dítě je pevný v kramflekách a kde já se třeba od něho můžu učit. Protože mnoho dětí bruslí líp než já, mnoho dětí kreslí líp než já. Takže já jsem tam někdy úplně jako v takové té pozici jako obdivu a zájmu a říkám, wow, ukáž, no, povídej prostě, jak to děláš, co tě na tom baví, kde to provozuješ, jak třeba i rodiče nějak tě v tom podporujou nebo a tak dále. Jak to říkáš, Leši, mě k tomu vlastně napadá, že pro mě to, já to často taky používám, vlastně téměř vždycky, dal by se říct vždycky, jako se bavím s těma teďma na začátku o tom, co je baví a v čem jsou jako dobrý. I s těma rodičema, což už není pro ně úplně jako, víc je to zaskočí než ty děti, ku podivu, tak pro mě to není jenom o nějakým jako přemostění nebo o nějakým jako otevírání, ale mám pocit, že na tom dost často pak i stavíme tu práci další. Že dost často s těma dětma to nějak hledáme nějaké souvislosti mezi tím, co je baví a tím, co by se potřebovali naučit nebo mohli. Ať už je to jenom nějaká metafora, anebo dokonce třeba ty samé dovednosti už používají v tom jiném kontextu, takže se je snažíme nějak jako přenést, anebo jsou to aspoň nějaké mentální takové jakoby značky, které jim to připomínají nebo jim v tom nějak jako pomáhají se cítit líp, když si třeba jenom představí nějakého svého oblíbeného hrdinu nebo pohádku při té činnosti, kterou dělají, tak vlastně se cítí nějakým způsobem silnější, když to třeba nedokážou jako vysvětlit. Nakonec mě všechno třeba lidi vysvětlit, stačí, že to jde, že to je mocné, že to pomáhá. Rozmýšlám, Ivan, že čo ti beží v hlave? Beží mi voda kam v hlave. Koľko ľudí je v miestnosti? Pri tom programe. Pri tom programe. Len to dieťa, alebo aj rodičia, alebo musia prísť všetci, vrátane babičky? Cíka. Tohle je rúzny. Většinou, ke mne aspoň teda, většinou lidí přichází ako rodiče i s dítětem, minimálne na začátku. A já, pokud to jenom trochu jde, tak rád začínám společně se všema. Povídáme si o tom, co tam koho trápí, co by chtěli za změnu a tak dál, prostě taková ta klasika. Mám hodně velkou snahu, aby se to co nejrychleji překlopilo k něčemu konstruktivnímu, protože mi nepřijde užitečný, aby dítě poslouchalo nějaký dlouhý jako tirády, prostě co všechno je hrozný a jaký průsery udělalo. A takže spíš se bavím o tom, co by se mělo změnit, co dělá rodičům starost a kde by třeba viděli nějaký prostor pro rozvoj toho dítěte, co to dítě by samo chtělo zlepšit a tak. A z toho mi už potom i jako tak trochu vyplývá, jak to bude dál. Že já se pak ptám, jestli chtějí chodit společně, nebo jestli třeba chtějí, že někdy přijde třeba dítě samo, někdy přijde s rodičem, nebo jestli třeba půlku sezení tak a půlku sezení pak spolu.
To už podle situace. Někdy, když třeba, že jo, někteří rodiče jsou velmi nápomocní, někteří rodiče jakoby trošku v tom sezení, řekněme, zdržujou nebo to komplikujou. Teď to nemyslím nějak špatně, ale jakoby mají chuť si řešit i svoje problémy, ale už to vlastně není, nemá celá vztah k tomu dítěti a zdržuje to tu konzultaci nebo to nějak narušuje, tak tam mám pak takovou tendenci to třeba nabídnout, to nějak jako rozdělit nebo udělat nějakou speciální konzultaci, takovou jako dospěláckou. No. Nebo se mi naopak třeba někdy stalo, mám konkrétní případ na mysli, kdy přišla paní s dvěma fakt jako malinkýma dětma a děti, já mám takovou pracovnu a tam mám takový jako nadaletu, tam máme takové jako sezení na takových jako nízkých těch polštářích meditačních a takový nízký stoleček tam je, tak tam si děti udělali jako takovou překážkou dráhu, holčička malovala obrázky jeden za druhým, nám je chodila ukazovat, chlapeček tam jako tak pobíhal různě, tak jsem se snažil do toho nějak vtáhnout a s maminkou jsme se povídali a bylo tak jako velmi živý. A vlastně po nějaké době se ukázalo, že ty děti jako jakoby moc ještě nedávají takovou tu rovinu, že by jsme se bavili nějaké dovednosti nebo že by jsme to vzali nějak tak úplně jako systematicky do ruky. Mm-hmm. Ale v tom rozhovoru s maminkou se ukázalo, že možná ona bude ráda za nějakou podporu, aby některé věci líp třeba zvládala nebo dokázala nějak usměrnit. A tak jsme potom na dalších sezeních pokračovali už vlastně s tou maminkou bez dětí. Mm-hmm. Takže jak to vyplyne, tak to pak je nějak, no, jak se domluvíme. A otcovia přijdu? Ano, někdy ano. Někdy. Někdy jenom otcovia, jo, někdy jenom tátové, někdy i společně s maminkou, i táta, jo. Není to úplně nejčastější varianta, jo, to neříkám. A je pravda, že mají takový, nebo zase to nechci zobecnit, ale zdá se mi, že tátové mají častěji takový ten přístup, tady máte Aničku, já se jdu projít a pak si ji vyzvednu. A trošku je tam takový ten moment, jo, bych vás tady ještě jako chvilinku potřeboval, tak je to trochu překvapivé, jo. Ty mámy jsou na to víc naladěný, že to asi tak bude. Ale většinou není žádný problém v tom je takhle pozvat, jo. Jenom to nečekají, jsou nějak nastavení tak jako, že já se tím dám kafe a pak přijde. Jo. Ale počujem, že tu indikaci, že kto s vámi bude, že to je hodně o tom preferovanom príbehu alebo verzii toho, ako to chce mať ten klient. A taky ještě jedna věc. Někdy se ukážou ti podporovatelé taky v tom rozhovoru, že máme třeba jakou dovednost se to dítě učit, tak třeba řekne, a mě bude třeba podporovat tady, já nevím, kamarádka, jo, budeme třeba spolu trénovat nějak, jako, aby klidněji reagovala nebo něco. A tak pak já samozřejmě nabídnu, a klidně, jestli chceš, tak si můžeš pozvat i kamarádku na této sezení, můžeme tady být společně. Nebo může třeba nahrát nějaký vzkaz, nebo ti může napsat nějaký dopis, který třeba můžeš mít obálce a můžeme si to otevřít až tady spolu jako takový překvápko, co ti ta kamarádka napsala, co ti třeba popřála, nebo čeho si všimla, nebo to je jedno, prostě cokoliv. Kdyby si chcela mít jazyco, tak je to práci s dětmi? No, já si myslím, že ty otcovia jsou tam důležitý, hej? A mám tu zkušenost manželské poradně, že teda častější přijde jako prvá matka, alebo ta manželka, a otcov třeba někdy hodně ťahať. Jo, jo. Je to tak. Patrik, u vás to je ako s tým stojem k miestnosti? No, ke mne ku podivu tátové chodí asi radši, než mám pocit, že popisujete vy. Ne, že by chodili častěji než matky, to ne, ale dost často potkám rodiče, kteří jsou velmi jako motivovaní se toho účastnit, i tatínky. Dokonce dneska jsem měl přišel právě pár, celá rodina a tatínek mnohem víc povídal o tom dítěti než maminka z mého pohledu, že byl takový mnohem víc jako angažovaný do toho. Takže mám pocit, že možná je v Plzni něco jako jinak, že to jako celkem dobře funguje s těma tatínkama, ale já když si je zvu, tak většinou se snažím, aby přišli všichni, kteří jsou v té situaci nějak víc jako angažovaní, ne zhou babičky a tak dál, ale spíš ti, co se toho přímo nějak jako účastní, těch situací různých, které ty lidi trápí. A pak se rozhoduju hodně podle toho, kde vidím, že ta motivace, kde vidím, že ti lidi jsou ochotní něco vlastně jako dělat pro tu situaci a taky, kde ty lidi mají zdroje. Že mám pocit, že někdy to dítě vlastně
má velmi málo těch zdrojů pro to, aby ten, tu situaci mohl ovlivnit, že někdy ty rodiče to mají víc v rukou než to dítě. A někdy je to třeba i naopak. Ale myslím si, že hodně, když nad tím teď přemýšlím, se orientuji i podle toho dítěte, protože některé ty děti jsou rádi, že tam mají ty rodiče a že s nimi vlastně můžou interagovat v té chvíli. A některé děti naopak říkají, pošli ty rodiče pryč, cítě být jako jenom pro sebe. Jo? Chci si to jako užít jako sám nebo sama. A že mám pocit, že to pak má jako smysl, že když ty rodiče odejdou a já se můžu věnovat plně tomu dítěti, tak on si to hrozně užívá a je pak mnohem, mnohem otevřenější a mnohem i radši něco jako tvoří. Pak se mnou. Takže pak si mnohem radši povídá o nových dovednostech, o tom, co všechno zkusí a přemýšlíme nad tím a plánujeme to a tak různě. Takže skutečný svůj priestor. Ale když jsou třeba jako malé děti, třeba jsem měl tříletýho chlapečka, který ho rodiče přivedli, a to taky přišli oba dva rodiče, a přivedli ho, že hodně jako zlobí u usínání, že vlastně vyvádí, nadává rodičům, už to bylo jako malé a měli s tím hodně potíže, už nějakou dobu to trvalo, tak tam vlastně třeba zůstala ta maminka s tím klukem a přímo jsme si jako lehli, udělali jsme si prostě postel a to jednovali jsme, jak budeme spát. Jo, u toho vlastně celou dobu, u těch jako tréninků nebo u toho kids skills, jako když jsme tu dovednost vlastně jako zkoušeli, předváděli jsme si, tak celou dobu tam ta maminka vlastně byla a celou dobu jsme si to popisovali. A říkali jsme si, a co uděláš teďka ty, a co udělala maminka, tak to zkusila, jo, a ty, co ty na to. A takhle jsme si to prostě celý jako prošli několikrát a vlastně celou dobu se od toho ta maminka účastnila. Super. Takže naozaj zážitkové. A interakčné teda ještě okrem jiného. Jo, myslím, že jo. Ty si to už, Leo, spomenul a nakoniec aj viem, že ste vydali tú knihu, kľudne ukáž, keď si ju spomenul, tu tam tri kvietiny. Super. A ešte jedna vec mňa tak zaujala, ja potom aj poviem, prečo sa na to pýtam. Vy ste, a neviem, či sa to nahrávalo už, keď sme sa rozprávali, že vy dva ste napísali a publikovali teraz článok do psychoterapie. O čom je ten článok? Protože Patrik je první autor, tak to nechám na něm, aby představil. Je to se v práci s rodinou v kontextu rozvodu nebo rozchodu té rodiny. Takže je to o práci jako jak s rodičema, tak s dětma, když tam jsou nějaké ty konflikty. Má to nějaké specifika? Já teda vím, že má mediácia se to specifika, co Hans Benning robí a že je ešte niečo, také by, čo by stálo za to spomenúť, pokiaľ ide o špecifika práce s takýmito komplikovanými spormi? Mne tam, pro mňa takové specifikum, ja mám pocit, že to má tolik specifik, že bych jako jmenoval jako hrozně dlouho, ale ja som totiž to pracoval nějakou dobu v kontextu taky sociálně právní ochrany. A pro mě tam třeba hodně velký specifikum u toho byl právě zapojení toho kontextu těch soudců, spodů a dalších vlastně lidí, kteří mají nějakou, můžou nějak přispět do té změny. Zvlášť, když ty rodiče vlastně jako nechtějí třeba to, jak tu změnu, a proto dítě by to možná bylo i fajn. Tak mám pocit, že protože my jako nějaká sociální služba nebo soukromý sektor nebo někdo nemáme vlastně tu nějaké ty páky na to, tak vlastně ta mezioborová spolupráce v tomhle třeba mě přišla i specifická, i důležitá. Ještě u toho článku přišlo zajímavý, vlastně, že to je hodně postavené na jedné kazuistice podrobné a přišlo mi moc zajímavý právě, že tam ta práce je taková, ne jak z knížek, jako není to takový to, jde to hladce, všecko v pohodě, položím tu zázračnou otázku, klient se krásně chytí, prostě dvě sezení a máme hotovo, ale že tam je mnoho různých takových jako propadů a zatáček, jo? Tak mi to přišlo moc hezký, že jsme mohli vlastně napsat článek o takovým trošku jako náročnějším způsobu, jak pracovat s tím, když to nejde úplně hladce. To si ani nevím představit, že by tak tento typ práce šel zrovna ľahko, ale je možné, že práve ten váš prístup, zázračný prístup vie robiť zázraky, aj keď teda počujem, že tiež neúplne. Ne. Okay. OK.
Okay. Prečo sa pýtam? Aj kvôli tej knihe, ale teda pýtam sa aj kvôli tomu, že čo si myslíte, že si to vlastne vyžaduje od terapeuta. Veľa sme sa rozprávali o tvorivosti, veľa sme sa rozprávali o tom, akým spôsobom vlastne byť taký ako spolupracujúci. Tak čo si to vlastne vyžaduje od terapeutky, terapeuta, ktorá sa chce vlastne osvojiť pri práci s deťmi, alebo napríklad ten modelitický jazyk, alebo ten brandový symptom. Mne přijde, kromě toho bodu, o kterém mluvil Patrik, jako o určitým kulturním šoku z toho SF, tak mám chuť připojit ještě jednu věc. Myslím, že pro nás jako pro terapeuty je moc důležitý mít takový ten pocit, že to máme v rukách, že víme, co se děje, víme, jak to bude a máme ten balík těch intervencí, který tam prostě nasypem, a ono to vysype ten výsledek a bude to jako cool. Prostě tak jako ten kadeřník umí prostě ostříhat a má na to jasně daný postupy, tak v té terapii doufáme, že něco podobného bude fungovat taky. A jedna z moc důležitých věcí pro SF terapeuty pracující s dětmi je tuhle představu jako odložit, nechat ji prostě v šatně. Protože takhle to fakt nefunguje. Aspoň v mý praxi ne. A takže být tam jako autentická lidská bytost, reagovat prostě takový, jaký jsem, prostě a dělat, co umím, a mít nastažený uši na to, kde se tam objevují nějaký aspoň stopový prvky, nějaké změny, nějaké řešení, nějakých zdrojů. A prostě riskovat, jako improvizovat, umožnit si to, že se to občas nepodaří, že se tam do toho občas zamotáme, že to nebude vždycky krásně vypointovaný. Tak dobře, tak prostě to zkusíme jinudy. Prostě takhle jako úplně obyčejně bych to řekl, prostě tyhle jednoduché věci, které se strašně těžko dělají, protože nám jako terapeutům obvykle nedělají dobře. Ta nejistota. Ta nejistota. Jo, já to mám asi hodně podobně. Já si to pro sebe nazývám jako experimentální přístup. Jakože vlastně hodně musíme zkoušet, hodně se musím pouštět do nějakých věcí, o kterých nevím, jak dopadnou. A musím to zkusit s tím, že to jako dost pravděpodobně třeba neuspěje. A všichni to uvidí. Jo? Celá ta rodina, která na to kouká, ti rodiče, kteří přivedli to dítě a čekají, že já přesně uvidím, co je potřeba udělat a nějak do toho jako zasáhnu a něco tomu dítěti řeknu a ono začne fungovat. Takže vlastně tam budu a budu zkoušet věci a většina z nich třeba nevyjde. A budu zkoušet do nějaké doby, dokud nenajdu něco, co začne jako aspoň trochu fungovat, chytnu se toho a pak už to dál rozvíjím. Tak to mi přijde jako takový asi nejdůležitější pro mě. Vyžaduje hodne veľa odvahy a vytrvalosti niekedy, zdá sa, keď tak počúvam. Odvahy riskovať a vytrvalosť ako hľadať ďalej. A taky nejakú dôveru v to, že víš, že sa máš čoho chytiť. Jo? Že to není jako zase, že bys tam jenom tak jako sedel, jako muchy sežerte si mne. Samozrejme máš nejaké nástroje, máš nejaké dovednosti, ale máš zároveň takovýto, že si počkáš, až to tam vyleze a nemůžeš to prostě předvídat, kdy to bude a jak to přesně bude vypadat, ale když to přijde, tak to poznáš a zareaguješ na to. A prostě si na to počkáš, i kdyby to mělo trvat 10 bolestivých minut, nebo 15. Jasné. Či už je to nějaký cíl, alebo nějaký náznak řešení, alebo zdroje, alebo čokoliv. Výnimky. Jasné. Jasné. No dobre, o čom sme sa nerozprávali? A malo by to byť ešte spomenuté, lebo teda... Jak sme dlho... Krátky. A zvonarový ma riešim. Mne jenom napadá ešte jedna vec, ktorú sme si vlastne zmínili pred tým rozhovorem. A vlastne to trošku se váže na to, jak sme si povídali o tých rodičích a o jejich zapojení do toho procesu. Že vlastně v tom SF existují i různý programy podporující vlastně rodiče a jejich nějaké kompetence. Většinou to není tak, že by tam byl přesně daný set nějakých dovedností, co se mají rodiče naučit, ale spíš tak, jako, že se to s nima domlouvá a pak se to nějak jako rozvíjí, co jim přesně se třeba bude hodit a tak dál. A nebo jsou tak jako obecný rámce a pak se to nějak jako společně tvoří. A tak existuje i ten Kids Skills pro rodiče, jo, ten Kids Skills for Parents, to má vlastně Ben. Nebo třeba John Sherry, kolega z Irska, zase má prostě ten Positive Parenting, jo, ten program,
který byl nějaký zkoumaný, prostě ty jeho nějaké jako výsledky prostě pro ty rodiče. Tak jenom, že mi přijde zajímavý i tohle to kombinovat tam, kde třeba ty rodiče opravdu jako ty zdroje nemají, tak může být zajímavým nabídnout, a těch programů je strašně moc, jako i ne SF, jo, ale který můžou pomoct se na to zaměřit, na nějakou dovednost rodičovskou. Špecificky asi v kontextu těch rozvodů, já si pamätám, že teda veľa rodičov dokonca sú posielaní. To neviem, či je to najlepšie pre motiváciu, ale viem si predstaviť, že to môže byť niekedy užitočné mať taký ten program pre seba ako pre rodičov. Podobne vlastne existuje aplikácia třeba toho KidSkills anebo SF přístupu pro školy, takže zase existujú vlastne programy, ktorý buď pomáhají rozvíjet spolupráci třeba ve třídě, a nebo přímo intervenční programy, kdy už je tam nějaký problém, třeba šikana nebo prostě nějaké špatné věci, tak přímo přijde třeba konzultant zvenčí a pracuje. Existuje třeba Wow Approach, to je vlastně to dělala INSU už vlastně vymyslela, nebo další prostě programy KidSkills pro školy a tak dále, kde to, i učitelé se do toho zapojí, i ty děti a vlastně společně nějaký potom třeba fungují nebo ten problém nějak překonají. Je to také komplexnejšie potom. A hodne preventívne, zdá sa. Jo, i preventívne, i intervenčne, že ho dojde. Ja tak si o tom povídal, o tom, kde všude sa dá ešte aplikovať třeba KidSkills, nebo SF obecne, tak ja mám třeba hrozně hezkou zkušenost s KidSkills v skupinách dětí, kde, když jsem pracoval třeba ve ZVPčku, v středisko-východné péče, kde ty děti byly vlastně na 3měsíčním pobytu, tak mně přijde, že to byla vlastně hrozně hezké prostředí, kde ty děti mohly neustále, jako každý si mohl vyvinout nějakou vlastní dovednost nebo něco zkoušet a mohli se navzájem podporovat. A tím, že se o tom vlastně mluvilo v té skupině neustále a že ty děti to mohly zkoušet i mezi sebou vlastně přímo v tom prostoru, tak mi to taky přišlo jako hrozně hezká aplikace KidSkills. Pojďte k nám to učit do polepšovní a do liečebno-výchovných, aby som nebol pejoratívny, reedukačné domovy sa to volá, liečebno-výchovné sanatória, diagnostické centra. Zdá sa, že je tam veľa priestoru, kde by sa to dalo potom priniesť. Ja dokonce pocit, že to tam niekto i dělá na Slovensku. Myslím, že Katy možná nieco, Katy Medzihorská, že nieco na Slovensku práve v tej vtedy. Ako KidSkills sa u nás robí, je to také celkom populárne. Aj Klára vlastne niečo priniesla, aj kolegyne na východ niečo priniesli. Ale áno, hej, rozmýšľam, že tá cesta aplikovať to do tak tvrdých kultúr, ako je napríklad režimové rezidenciálne zariadenie s veľmi takými striktnými pravidlami napríklad pre vysokorizikovú mládež. Ale zdá sa, že to ide, teda hovoríte, Patrik, že máte dobré skúsenosti. Jo, mne to jako celkem fungovalo vlastne, když som pracoval, ja som pracoval aj v výchovňáku, i do výchovnú stavu, tak i tam sa to dalo nejak aplikovať. Dokonce viem, že jeden kolega to aplikuje ve vězení, což je dosť trochu specifický, nie to už detma, ale přijde mi to zajímavý, právě mi to přijde zajímavá výzva, když je nějaký takový kontext, kde se řekne, tyjo, tak toto, tak tam si vždycky říkám, tam bych někoho rád hnedka poslal, to tam udělá, nebo sám tam šel, to je jedno. Možná ty zručnosti, to, že preformovat problémy na dovednosti, že to je velmi zrozumitelné pro lidi a aj starších lidí, teda nejenom děti. OK, takže Patrik, chcete ešte niečo, že v tej otázke, čo sme ešte nespomenuli a mali by sme? Ja myslím, že zaznelo všechno. Zaznelo všechno. Ivan, chceš ty niečo tak? Nie. Last but not least? Pre túto chvíľu stačilo. OK, dobre. Tak možno snáď zase niekedy na budúce. Držím vám palce. Som rád, že ste tu s nami boli. Aj tí ľudia, ktorí nás pozerali, tak som rád, že ste nás pozerali. A verím, že si nájdete cestu, či už programu KidSkills, zdá sa aj na Slovensku, určite v Čechách, aj cez Dale teda napríklad. A určite si nájdete cestu k SF, keď vás to Solution Focus, keď vás chytilo, zaujíma, tak hľadajte, nájdete dobré zdroje, veľa dostupné aj voľne. Ďakujem ešte raz. Díky moc. Ďakujem. Ahojte. Ahoj.